Dneska jsem pro vás vybrala hru Merchandise. Je to krásná malá kostková hra pro dva a více Marťanů a hru odehrajete za 10 až 30 minut. Takže se koukneme na to, jak se hraje. V téhle hře hrajete za Marťana, který je vyslán na zem sbírat genetické vzorky. Hra se hraje pomocí kostiček, na kterých nalezneme různé symboly. Jedním z nich je symbol lidské hlavy, pod kterým si můžete představit lidský genetický vzorek. Potom symbol krávy, což je hovězí vzorek DNA, a symbol kuřete, což je kuřecí vzorek DNA. Potom tu máme ještě kostku s tankem, která znázorňuje palebnou sílu země, a kostku s létajícím talířem, která znázorňuje palebnou sílu Marťanů. Na začátku svého kola si hráč hodí všemi 13 kostkami. Shodu nejdříve odstraníme kostky, na kterých padl symbol tanku. Ty představují obranou sílu země a toto kolo s nimi hráč už nehází. Potom si jako správný Marťan můžete vybrat nějaké genetické vzorky do sbírky. Pokud si vyberete nějaký symbol, musíte si vzít všechny kostky, na kterých symbol padl. A v příštím kole, pokud tento symbol hodíte, už si ho vzít znovu nemůžete. Jedinou výjimkou jsou paprsky smrti, které si můžete brát opakovaně. S ostatními kostičkami hráč znovu hodí. Opět dáme stranou symboly tanků. A v tomto případě si hráč může vzít buď to genetický vzorek člověka, anebo paprsky smrti. V tomto případě paprsky smrti vyrovnaly zemskou defenzivu a tudíž se hráč může rozhodnout, zda-li si poslední kostkou hodit, anebo se spokojit pouze se vzorky dvou slepic. Padl paprsek smrti, tudíž odlétáme a máme dva body za dvě slepičí vzorky DNA. Pojďme se ještě podívat na trochu jiný průběh herního kola. Jak jsme řekli, hráč si hodí všemi 13 kostkami. Kostičky s symbolem tanku dáme stranou a toto kolo už s nimi neházíme. Potom se hráč může soustředit na sbírání genetických vzorků, které má tady v nabídce. Musí ale myslet i na to, že musí svou palebnou silou dorovnat palebnou sílu země. V tomhle případě je země ale ještě slabá, tudíž se může soustředit na vzorky. Na konci kola, když přijde na řadu bodování, dostane hráč za každou kostičku se symbolem vzorku jeden vítězný bod. Pokud se mu ale podaří sesbírat genetické vzorky krav, slepic i lidí, dostane ještě 3 vítězné body navíc. V tomhle případě by se tady zdálo logické vzít si 4 lidi. Ale pokud chci získat 3 vítězné body navíc, možná by bylo zajímavější vzít si jenom vzorky krávy, abych měla větší šanci nasbírat všechny 3 typy genetických vzorků. Se všemi ostatními kostkami si hráč znovu hodí. Takže v dalším hodu si znovu dáme stranou tanky, palebná síla země se začíná zvětšovat a my se můžeme rozhodnout, jestli se budeme bránit pomocí paprsků smrti a nebo jestli budeme opět sbírat vzorky. V tomhle případě se rozhodnu, že se budu raději bránit. Musím si tudíž vzít všechny kostičky se symbolem paprsku smrti. S ostatními kostičkami si hráč opět hodí. Krávu jako genetický vzorek už si vzít nemůžeme, protože ji máme stranou z minulého kola, ale nabízí se nám tady dva vzorky s genetickým kódem lidí. Teď se mi podařilo hodit slepici a paprsek smrti. Vezmu si slepici, protože se mi krásně hodí do mojí sbírky,
ve které jsou všechny tři druhy genetických vzorků. Dostanu tedy na konci kola tři vítězné body navíc. Nejčastější chybou je, že si hráči berou symboly paprsků smrti i symboly genetických vzorků zároveň. To ale není možné. Vždy si musíte vzít pouze jeden typ symbolu, který vám na kostičkách padne. Poslední kostičkou si ještě můžeme hodit, protože i kdyby padl symbol tanku, mám čtyři paprsky smrti, to znamená, že zemi dorovnám. V tomhle případě je to ale pro mě zbytečné, protože i kdyby mi padl genetický vzorek, já už mám ve své sbírce všechny tři druhy a tudíž si už žádný z nich vzít nemůžu. Hráč se může rozhodnout kdykoliv své kolo ukončit. Může se rozhodnout odletět jenom s některými genetickými vzorky, i když mu ještě nějaké kostky k házení zbývají. Musí ale vždy dorovnat palebnou sílu země. Pokud by byla například země v přesile, odletět nesmí. Za takovéhle kolo by hráč získal 8 vítězných bodů. 1, 2, 3, 4, 5 za genetické vzorky plus 3 vítězné body za to, že má všechny 3 typy genetických vzorků. Hráči se střídají do té doby, než některý z nich dosáhne 25 bodů. Tento hráč potom hru vyhrává. Teď už víte, jak hrát marťanské kostky. Doufám, že si tuhle hru užijete, myslím si, že za to rozhodně stojí. Takže push your luck!